Tak pen lidi. A zdar lidi, já vás zdravím, Dobrý. Já jsem Dan. Já jsem Michael. A vítáme vás u takový menší série. Ten to řekl jasně, ten to řekl dost jasně za nás, ne? Holy motherfucker. Takže jo, je to hra Far Cry 3 a rozhodli jsme se s Michaelem si zahrát kooperaci. Ta kooperace by měla být údajně příběhově zajímavější než celkově Far Cry 3, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Včera jsme kousek zkoušeli, jestli bychom to dokázali spustit a vypadalo to, že jo. Takže jdeme na to. Jinak příběh se odehrává zhruba 6 měsíců před samotným Far Cry 3. Nemám ponětí, o co tam jde, ale jdeme na to. Michaele? Nechte mě tam dojít. Nevadí ti ten týpek, co tady na tebe? Počkej, kolik má nábojů v tom? Ty jo, tak to si děláš srandu, tak... Hele, já se nemůžu léčit. Au. Já jsem dead. Ty jsi dead? Hm? Tyvo, tak to je rachot, tahle ta gana. Počkej, já ti za chvíličku zajdu vysvobodit. Jo. Dej mi vteřinku. Ale granát? Ježíš Maria, granát? Já jsem si myslel, že tam někde je, tak nic. Dobře, jsi dobrý. Já jsem taky připraven teda. Tak, pokus číslo 2. Doufám, že tam nebude znovu to stupidní intro. Nebude, ne, výborně, ty, díky bože za to. Ale já chci umřít první, já chci umřít ale první. Ale ne, zkusme to trošku opatrnějc. Tak fajn, tak já tam hodím na ně bobek. Tak pojď. Trošku opatrnějc to zkusíme tentokrát. Mamo. Kde je? Já už jsem tady vyřešil dva, tyhle. To je hezký, já tam vidím okrát ten červený, to mě řeval, že nevidím úplně první. No. Jaký červený zaměřováč? Na tom pušku hledu, vidím červenou tečku. Ještě tam máš ten debilní ten, jak se tomu nadává to sakra? Kolimátor, no. Ty jsi zastřelil, jo. Michael, neblbni, ty. Já mám tyhle mušku. Mám zase senzitivitu asi na 48 tisíc. Toho se nesmíš bát, musíš vzít to. Jau. Já mám strašně, mě jenom zabijou, nic jiného. Au. Musíš být pořád. Neboj. On nám se hodil bombičku nebo petardu. Já se tady topím, ty. Vem tu pušku, ty. Granade. Kde mám tu pušku? Proč jsem furt musí házet ty petardy, ty? Oni jsou normálně pošahaný. No víš. Amo. Dosažen kontrolní bod, ty bomba, aspoň že tak. Takže to nějak vyrutovat, nebo nejsou tu někde ty napoje? Byli, tady jsou, tady je. Jsem si tady někde bral, tyhova. Tady jsou. OK, beru. Doplňuji municí. Doplňuji si municí, nasled si bruka do hlavy. Mám doplněno, hele, to je úplně... Jo, tohle si pamatuju ze včerejška, tyho. Bože, ta moje muška, tyho. Ty on jsou nesprtenej, nebo co, tyho? Zamíří to zbraň, nebo? Ne, musí... Počkej, co to je, tyho? Michael, ty vole, je ten sniper? Na snipery se vykašli, ale ty vole, že mi tady tluče ze strany, ty vole, do mě. On je tam furt? No to je on? Ty vole, já tady nebej, tak ty si desetkrát rozstřískaný na cizky a na hadry. Ale hej. Pomoc, Ilfe. No a už jsem mrtvý. Ježišmarja. Tak nic, no nic. Oni tě zabili taky. No jasně, máme dosažený kontrolní bod, tak je to v pohodě. Tak teďkom na to půjdem trošku pomalejším tempem. Jo, ty tam vítně vyčistíš to a já se projdu jako na procházce. Tak vydrž, dej mi chvilku. Počkej, hlavně musím odstranit tady toho retarda. Kde byl? Hlavně kudy jsem přišel, tyjo? Nenovím, tady někde z toho baráčku, jestli ne? No víš jo, rest in peace, ať ti dám rest in peace. Tyjo, co měl na mysli, ty? Rest in peace. Já nevím, já bych mu řekl rest in hell, ale... On s tím nesouhlasí. Tak, ty vole, já jsem mrtvý asi skoro. Uhrá do akce. Píchni si to, kurňa. Takže ten fed do sebe nasázíš, to je týden, tyjo. Hej, on je tady víc. Proč nás tí zabíjí? Hele, já nevím, Michael, tyjo. Udělali jsme jim něco. Hlavně neumírej, tyjo. Vypadá to, že to jsou normálně ty. Konkurence z YouTube, hej. Myslíš? To víš, že jo. Hele, ty další kontrolní bod, výborně, tyjo. Au. No, zase jsem ho zabral já. Počkej. Kam se zase
Ty hele. To je sorry? Ty jsi normální solista, víš co hele? Tak. Ty magor z brokovnicí. Ty to mi dal. Jsem konečně spokojený, jo. Jsem ho... tady jsou teček, ten zkoušet nebudu. Počkej, co to je sakra? Tyve, ty do mě jdou hodně tvrdě jako klucí. Asi jsem, tyve, nezvolil zrovna nejlepší zbraň, tyve. Budu muset asi zkusit něco jinýho. Hlavně se asi něco odemklo, jak to vypadá. Nějaký achievement? Ne, vypadá to, že zbraň. Jo, jo. Ale já bych potřeboval doplnit náboje, tady jsou náboje, aha. Počkej, já potřebuji sehnat AKčko někde, tyve. Ale mají tady někde AKčko, haló pane AKčko. Je, tyve, tak si ho normálně vysoustu, že nechci do NCčka, je to, tyve, to máš za chvilku, tady ta zbraň mě fakt nebaví, tyve. Počkej, tady se fakt nebálí nikde zbraně, tyve. Ne, ne. Děláš, to jsi vzal, to jsi taky tyhle. Děláš si mi srandu, tyve. That one's hanging kind of funny. To jsem si vzal loveckou pušku asi, tyve. Oni jsou tu pověšený. Už tady byli včera, tyve, tady visí celou dobu. To fakt jsem hodně granáty, jo. Já vůbec nevím, čím se to háže, ty jaký granáty. No, au, kolečkem ne. Au. Co pak? No mocný? Ne, ne. Tady do mě jdou, ty, docela tvrdě, ty. Hle, já mám strach, že umřem. Ty, co tam děláš? Ale no, likvidum tady všechny jsou hnusný. Ty, já jsem killer, ty. Aha, no to byste mě vyděpně, jak mi to tady jde. Já se normálně netrepím, ty vole. Oh. Hej, já mám zase puštěný chat nebo co? Ne, tu se ležím, mám zase hlasový chat. Jo, se stává. Tady snímá můj krásný hlásek, no, tyve, koní pásek. Co to mám, ty s těma rukama, ty? Nějakej křivej? Tyvo, kde... Kde se tu všichni berou? Já nevím, ty. Já se snažím tě kryt zezadu. No nic, já jsem skoro mrtvej. Jdu do akce. No nemám, já mám žádný léčidlo. Ty hele, pokud se ten granát hodí, ty zmetku. Pocem ty tak... Pomoc, Hilfe! Nemůžu. Musíš mě oživit. Já to ale musím obejít, protože jinak jsem kaput a jsme no, zbav řiti. Tyjo, a dostal jsem tady dobře, ale jako já si potřebuji snížit tu senzitivitu, to je hrozný. Pojď, zvedni svůj levnou prdel. Díky, tyjo. Co, už se mi to hodilo. Ale na příští akci už si beru AKčko, tohle stojí za part, tyjo. AKčko je prostě klasika. Čekaj, co tady máme dělat? Jo! Ale. Záda! Tyjo, na poslední náboj, jo. Prostě dobrý, ty. Tady běžel ještě jeden, ty. To se mi to zdálo. Ty vole, ty jsi koupil šaratici, nebo co ještě takhle utíká? Cože jsem? Koupil šaratici, nebo co ještě takhle utíká, ty vole. Ty vole, nevím, co šaratice. Nějak, když... To je pro jímadlo. Takhle. To je koupil. Já nevím, nějakou nemoc, ty. Ale kde jsou nějaký náboje? Nevím, co tady máme dělat hlavně? To... No musíš tady vzít tu opravu, musíš opravit ten člun, ne? Jako včera. Tady musí otevřít ten barák, osvobodit toho pána, ukecanýho tam. Já jsem ho chtěl zastřelit. Ten si o to říká, podívej se na něj, tyhle. Ten je úplně připravený na kulku do palice. To jsem já? No jo, to jsem zelé já, to víš. Je ty si ženská. Už zase. No jistě. Jsi skérovaný, tyhle, ty vypadáš. Ne, jako debil. Split the money with me. Tak hej, kašli na to, už jsme to slyšeli jedno. Tyve, těch kry, to musí smrt. Komu to hodil? Já myslím, že tobě. Ty budeš dřít jako černý. Myslím černý jako černý. To taky jiný, jo. Černý jako černý. No, jasně. To jsi běloch, ty vole. Teď ještě přijdu ty robočky. Počkej. Můžu tady přepnout zbraně, ty vole? Vyberte výstroj, ty vole. Já jsem readi, máš na to 16 vteřin. Ty vole, nemůžu vypnout tuhle, počkej, co to je? Co to je? Já mám nějaký to, ty vole. Ty máš nějaký koltisko. Já mám nějaký kolt, ty vole. No fakt, že jo. Fajn, doplnili se na náboje. No a co máme dělat teď? Můžeme opravit tu loď, no teď, no tak já holce do toho. Jo? Já holce obětu. No, ty se do toho pust, tobě to nelíp, ty jsi technický typ. Co po tak? Ty vole, ty jsi vůl, ty vole, technický typ.
Nějaký čo jsem měl zmačkou nebo co? Můžu, co já bych s tím udělal, tyho, to na startu jede byla, ono mu to utrhne prdel. Ale, je to, že to nic nedělá, co je? Počkej, jsme, máme si to vzít oba? No ještě se tady válí jeden teda, no. Jo, ne, už. Už naskočilo bůh. Co děláš? Zkusíš tady do mě strkat, jo? Počkej, já se ho vemu. Jo, to nejde. Když neumíš uhnout. Jsem to opravil. Počkej, čo? Ty, ta puška je dobrá, ale ty. Tady. Taková roura, ty, to chce úplně někomu strčit až do nosu a... Dělej. Ty bys si taky furt někam něco strkal, ty vole. S tiskem čo, ty vole, to je klávesa, ty vole. To jsem taky nemohl najít to, čo. To je blil, ty vole. Pojď, já tě trošku ohřeju. Ty mi si připadají zase prdě. Ty zase no. Připadají brdavky. To je dobrý, ty vole. Brdavky, ty vole. Ty úplně ty brdavky se nebudeš muset v životě hvůli. Počkej, už to opravil? Jo, už jsem to opravil, už mi to dál nepustí. To tady zapálíme trošku. No, tak by si nepřidal svůj polištíčkový, ty. Stavčul je dobrý, ty. Tak kde jsou ty? Jdou, bacha na to. Já nevidím. Jdou. Tále jsou už schovaný. Já už je vidím. Hej, či jsem mordě přepínají zbraně. Mám ho. Takže dva, jo? Já chci vyzkoušet, ten Colt, jo. Oho. Střílí to. Do hlavy. By neřekl, že jsem už šetřil. Čtyři. Hrajem na skore, viď? Já hru, no to bychom to dokázali. Ok, tak já hru na skore. No to je mi jasný, že ty nedokážeš. Nikoho nevidím. Já taky ale, ne, ale někde tady jsou. Člun se nám rozbíjí nějak. Tady jsou. Počkej, jo, se musí opravit znova. Ne, dvakrát jsme opravili. Ona ho ničí, tyhle. Mám ho, pět. Fajn, tak já to jdu spravit teda, jo. Prav to. Ču, zase budu hrát půl hodiny. To co je? Brouku, umři. Tyhle. To mi, teda ne, to mi teda vůbec nepřipomíná jako tu dobrou zbraň. Počkej, pojď sem trouku. Hele, AKčko, AKčko. Co bys si s ním dělal, prosím tě? Můžu s ním střílet, počkej. Ještě potřebuji nějaký náboj do toho. Tak, to by asi bylo jest. Bacha jde loď, jo. Bacha na ně. Tak, ještě toho druhého pána. Jo, mám ho. To je hustý, ty vole. A co? No, on uteče z toho kulometu a jde řídit, ne? Ty je prostě... Au. Teď mě bráně, to tě spravím tu loď. Ty vole, teď jsem full outem nějakým záhadným způsobem dal hlavu, ale pěknou, ty. A byla tvoje nebo jeho? Jeho. Tak. A, tak u tebe člověk nevidí oči, tak tí člověk. Jo, co jsem to měl v ruce? Co to mám v ruce? To už jsem, ty nehraj si s ním fuj, prosím tě, ty jsi jako malej, prosím tě. Já jsem našel minu. Bacha vole, válí se tady miny. Bacha, máš pod nohama minu, ode mě. Ty jsi normální. Já jsem jí tam prostě... Ty jsi jako ten fireball, ty ve, ten mi tam hází granáty. Fakt? A ty házíš miny, jo. Ty vás jsem dobrý, viděl jsi ten zásah? Nečku, son of a bitch. Komu říkáš son of a bitch, za to ti uříznu palici, ty šmejde, pojď. Můžeš... Můžeš to zkusit, ale asi mi to nevyšlo. Amo. Ještě tady zahodím radši jednu minu. Tak, výborně. Tak, další. Já vůbec nepotřebuji náboje, tyjo. Tady, ne? To ne, já mám nůž. Au. Jo, už asi budu potřebovat náboje, počkej. Ty umlátíš argumentem, nebo co to tam plánuješ? Hele, ty, chudák, ten byl černý. Bacha, jsou tu další. A to slyším, já to slyším. Au. Šlápnul tu minu asi, debil. Oni nám ujeli počkat, to je on. Střílim, neboj. Zastavím ho. Nech ho bej, ty vole, já ho zastavím. Ale on se z toho hulí? Ne, jo. No když mu střílíš do nádrže, tak se nediv, ty vole. Hej, to je ta disco hudba, ty jo. Ještě, že mám na štěstí vypnuto. Už si hrál tu misi, už si hrál tu misi jak to, jak likviduješ to poletý trávy? Ne. To se pobavíš. Já jsem momentálně u doktora. Jsem sbíral ty lysohlávky tam. Jo. Tak jdem. Běžím za tebou. Dáme na další misi. No. Ty jo, bomba. Bude kačatrofa, to bude kačatrofa. Já si taky myslím. Ty vole, jak je tady schovaný. Já ho udělám, neboli. Slepice tam byla. Tak poběž za mnou, ty vůbec se nestej. No hele, tady jsem mi včera bugnul. Ano. Tady jsme se včera bugli. Kde je sniper? Tohle je vintage laser? Jo, už vidím červený. Oh. Co tady válíš, ty jo?
Dávej. Tak mě ale vylečí. Snažím se. Ty jak mi to flaklo dozadu, pane. Tak já bych řekl, že tu vodu tam nějak vynecháme. Mám ho, tyhle, zásah do hlavy, tyhle, na takovou dál. Ty vole, teď jsem dostal 3 achievementy na jednu tu, na jeden kill. Poslední výstřel, jako poslední náboj. Zásah na dálku a ještě, tyhle, teď už nevím. Hlavu. O, taky jsem ho trefil. Co to bylo? No já nevím, nebudem tady takhle kempit, nejdem do ní. Neboj se toho, neboj se toho, poběž. Já mám strach. Když jsem tam byl naposled, tak jsem se bubnul. Tak. No, jasně. Vyřešil jsem to, ne? No, to si vyřešil. Přestaň tady do mě strkat, tyhle. Snad jsme, tak máš si slíknout a pak to foukneme najednou. Jsme to nějak vyřešili snad civilizovaně, ne? Au. Au. Hele, já je zabijím zatím, co jdou po tobě. Jo, já se musím vylečit, jinak jsem mrtvej. Počkej, mně to nejde, ale. Kde jsou? Ooo, ty má taky jedničky, co dávám, bože můj, já jsem snad dobrý, nebo co? Počkej, co teď? Jo, máme plavat. Jo, tady jsi mi včera bubnul. Tak jo, počkej, tady jsou... teď skáču já teda do vody. Drž hubu, neřvi sakra. Já řvu? Ne, ten buj blbec tady řve, tady jsou náboje. Kašli na ně, poběž. No ty, kudy jsi to vzal? No já už jsem ve vodě, já už jsem na druhé straně. Já tu vodu radši prdím, na to nemůžu ty tady zleva, tady je brod. Ale hilpa vole, hilpa vole, hilpa, jau. Hilpa. Už jdeš, nebo co? No je tady vraždí zatím. Tak vraždí. Ty tam počkej, já jdu na agenta, ty možná, jestli se dostanu z té vody, jak já jsem chtěl na agenta. A jim jdu parádně dozadu. Jo, ty jim jdeš parádně dozad, ale měl bych se spíš zabít, teď jsem fucking dost. No já tady do nich jdu, hele, ty vole. Granaty! Amo! Jau. All? No, máme hotovo. Jak to? No, vypadá to, že jsem asi tím granátem trefil nějakou mouchu. Hm? A já jsem se teďko bugnul. Balistická vesta, mačeta, začátečník. Tak jsem dostal další nějaký, hele. Battlecry. Najděte vozidlo. Už mám vozidlo. Ty jsi ho rozbil, ale ty vole. No a? Ten pěšky, no. Co se dá dělat? Počkej. Já chci náboje. To jsem to rasil, nebo co? Jsem našel sud. Hele, tady ještě jeden. Ne, já jsem vevnitř, ty vole. Počkej, ty mě vlastně vidíš, ty hajzle. To je jasný. Počkej, hele, jdeme zatím tím, za tou tečkou, tam bude vozidlo. Jo, tady je brána takhle, ty vole. Tady trošku proči... Co to bylo? Já jsem přišel k té bráně. To je traké, můj to... Já si chci prostě vystřelit. Nebudu to komentovat. To jako, budeme běhat na čas. To je nějaký zájezd nebo co? Já nevím, ale jsem sexy, viď, mám dobrý kozy. Uznej to. Ne. Ale. Připrav se soutěžit. Co to je, ty vole? No vypadá to, že budeme muset dojet v čase, takže pěkně no, jedem. Tak jedem. A kam jedem? Nevím. To je důležitý. No jedem prostě, to je jedno. Ale hala, skokánek. Hop. To víš. Dlouhý let, ty vole. Super. Au. Já si bojím, že si rozbiju držku. Přesně tady, jak jsem teď. No. Nečekaně. Jo. Teď já nevím, jestli soutěžíme spolu. Hele, počkej, co to je? Sebral jsem nějakou bombu nebo co, ty? Já nevím, já tady mám pořád ten... Počkej, já tady furt něco sbírám, ty nějaký body? Hej, co, kam to jede? Úplně někam jinam? Já jsem to asi otočil, nebo já nevím, ty. Ou, já vůbec nevím, kudy jedu. Ale počkej, tady mám ten. Kontrolní bod nějaký dosazený. Au. No, ale já vůbec nevím, jestli dělám dobře, ty. Získejte bomby a umístěte u sesu, ty ve, cože? No, budem se muset někudy asi dostat. Jo. Mám bombu. Hele, tak já tamhle vidím další, dobrý. Jo, už to chápu. Musím naložit bombu a hodit jí tomu se svou kůle, abychom si udělali cestu. Jasný. Mám položit bombu. Počkej, kolik na to máme času, nebo co? Já nevím. A nejsme náhodou proti sobě tady, ty jo? Já nevím. To je jednou prostě jeden, ty vole. Vypadá to akčně, jo? 500 bodů mám.
Já vůbec nevím. Ale já vím. Okay, jo, a ty víš taky všechno, vej, ty chytráku. Počkej, proč jsem na sebral tu bombu stupidní? Ne, mám dobrý, tyjo. Ale mám 3 z 5 bomb máme, tyjo. Jo. Čtvrtou. Tak pojď s tou poslední. Já vezmu pátou. Pojď, ať můžeme jet, tyjo, dál. No jasný. Dál nebo darm. To je jedno. Hele, počkej, já tě nabouram. Neser. Jo, já jsem vyhrál dokonce, ty. No jo, tak potom žádná, to je potom ani, jako potom vždycky. Potom to je jasný. Hele, ale výbuch? Explosion. To je jako ono, jo? Čekal jsem nějakou... Protože to je od Japonců, nebo čekal jsem nějakou parádní animaci, ty. Mě to víš, Made in Taiwan. Made in Taiwan, jasně, to je taková ta pyrotechnika, co dětem do ruky nepatří, vole. Hele, už měl jsem svoji pušku, nebo měl jsem chvilku, no. Fajn, já jsem ready. Počkej, vyberte, já chci výstroj nějakou. Já už taky. Ježišmarja, tuhle to jo, no. Tam to bude, no, ty jsi těžký gulas. Jaký těžký gulas? To je tvoje věc. To je PKM, to ne? No jo, fakt že jo. Mě šlo spíš o tohle, ty vole. Koukej, co jsem našel. Ježišmarja, musíme raketami. Ty jsi stejně jako agrého brácha, ty vole. Ty vole, já jsem tam ani našel. Ještě, že si nemůžeme zabít, ty vole. Hele, ono s tím nejde sprintovat, ty vole. Bacha, jsou tady. Počkej, já to vyřeším. Počkej, dej mi šanci. Tak já se jdu schovat. Zabití na dálku. Taky si plánoval, že s tím někoho trefíš? Achievement Hunter, ty vole. Hele, počkej, tady někde byly náboje, ne? Za náma. Počkej, já to kašlám, to je těžký. Počkej, hele, vidím sud. To je prostě hovada, to víš. Počkej, ale on má kraketomet, ty vole, aspoň, vidíš to? Já jsem věděl, že si ho mám vzít. Vidím. Já jsem věděl, že si ho mám vzít. Na vlastní kůži jsem to viděl teďko. Ty vole, jsi normální. Ty vole, tak. Jsem to zažil totiž na vlastní kůži ten raketomet, víš? Ty jsi tam umřel, nebo co? Ne, upálil mi chlupky. Aha. Máš ho tam někde u sebe, obacha na něj, oni jsou rudý. Já jsem ho nevěděl. Tyhle ten dubstep hudba, tyhle to mi docela vadí, tyhle. Čeho? Ty to neslyšíš tu hudbu, tak to mám asi jenom já, no. No já mám hudbu vypnutou. Já ne. Protože to znamená, jaký to je, takže já na to kašlu, hudbu jsem vypnul. Tyhle, co dělám, já ho nedokážu trefit. Já ho taky nemůžu zabít, tyhle. Který vystřel dost? Jo, to teď se rozhodl nabíjet, tyhle. Ano, to je taky, jako. Headshot, double kill. Potřebuji nějaký náboje, tyhle. Creeper kill za chvilku bude, hele. Už mě trefí, jo. No, to byla doba. A ty vole. To je hrozný, tyhle. Hele. Kam zdráš? Jo, tohle je přesně, proč jsi bral ten těžkej, vole. Jo. Hele, slyším čokly. Chihuahua. Au, helpe. Sundej to svině ze mě, vole. U to se nabíjí, ty vole. To je jenom moje mocnej, ty vole. Typni, no vidíš, na granát. Se velice dobře ubírá. Jako náboju je v tom tři prdele, jakých tři prdele vytříš vedle, ty vole. Jo. Protože je to strašně kopetu, ty zbraně. A jo, ty vole, zásah do hlavy, ty vole. A jo, tu se taky trefím. No a už jsem to... Oh. Au? Píská mi v uších, tyhle. Ale počkej, potřebuji najít raketomet, teda rakety. Hele, já mám ještě jednu. Granát. Aha, dík, ty vole. To nebudu mluvit. Příště, počkej ještě chvilku. Počkej, pomoct. Co tady blbne, ty vole, pojď se. To tady píchom, ty mě tam chráníš. Ale musíme zpátky, tady už budou někde náboje. Ukáž. To nejde takhle, já potřebuji rakety, ty vole. Tyhle, vykašli jsme na rakety, vím radši atomovku, to je účinnější, to má jistotu. Počkej, já, hele, tady je sud, když tak, jo. A já ho nebudu odpalovat. Jak ty náboje, kde jsou? Já věřím tomu, že budou tady na druhé straně toho... Jo, počkej, mě už došly jako úplně náboje, ty vole. No já mám jenom pistolku. Hele, už jsem to nabil. Tak já jdu do nich. Oh, co děláš? Viděl jsi to, co jsem dělal, ty vole, málem jsem ho měl. No, je málem, proto jsem tě radši jistil, protože ty vždycky máš málem. Já prostě běžím.
Já si potom ty můžu dát hot doga, protože ty než ho málem vždycky sundáš, tak já jsem najezenej. Hele, já běžím, jo? Ale našel jsem munici. Checkpoint range, dobrý, jsme dobrý. Dej máš. Je tady. Tady jsem našel munici, ty to chce raketomet, jo. Tady se s tím bude střílet dobře. Super, mám to, nabíjím raketu. Oh, pomoc, počkej, bracho, vydrž. Hej, hej, I'm friendly. Mamo, jo, pomoc. Zvedni mě. Zvedni mě. Já tě nemůžu zvednout, když je mám tady všichni kolem sebe, ty vole, já se nemůžu do svých první třetě zbavit. Ale já jsem bez nábojů. Ale zbavil jsem se, trefil jsem ho z metru raketometem, ty. To je hezký, no. Počkej, počkej, jdu do nich. No, díky. Kde máš ty náboje? Tamhle je ten týpek, co po něm střílím, ty vidíš ho? Tadyhle jsou. Tady jak je ta... Tady jak je ten už je ten? Mám. Už je mám. No, ty máš jiný, jo? To je řve zase. Kde řve, ty vole? Já nevím, tady máš asi nějakou bombu položit, nebo co? Počkej, já vem tady náboje. Jo, super. Kde mám poklada bombu, jo? Jo, už to vidím, už to vidím. Jdu na to. Nejdu. Tadyhle ani bomba. Mám. Bože můj, ty vole. A kam ji mám donést? To nevím. Jsi ženská, ne? Přece nebudeš nosit bomby, ne? Nemám tě s ní odpálit, ty vole. Nemám tě zastřelit, nebo raketometem tě narvat. Já bych byl rád, kdyby si tam... Kam ji mám donést? Já nevím. Já taky nevím. Dále. Stále jsou ikonky. Hele, bacha, za barákem, otoč se. Tam za tím barákem je schovaný. Kde? Tady, tam kam běžím, tak tam někde jsem viděl. Počkej, už tam běžím. Vidím, jo, vidím, vidím, jsou, vidím, mamo. Dobrý, a hned tam zabít toho dalšího. Už ho vidím, už ho vidím. Udělej mi cestičku. Mamo, rána do kůň, ty vole, to jsem dostal dobrý achievement, ty vole. Jako bacha, jich nová, tam na mostě je víc. Nová úroveň 7, počkej, já nevidím most. Už jsem ho našel. To je dobře, tak to vyčistí, protože já nic s ním dělat nemůžu ani běhat. Tak to já si má s tou výbavou, co jsem si vzal, taky nemůžu. Ty vole, děláš si prdel ze mě. Mám to. Já musím na ten most položit ty bomby, musím ho zničit. Tak pojď ale. Proč mi to nechce pustit dál? Ty, já jsem věděl, že si mám vzít tuhle výbavu. Dělej, mám nabitý raketomet. Mám ho, kreju tě. Už to položil? Jo, jsou dvě bomby, já musím zničit druhou. Ohoho, to muselo bolet. Ne, mě to nebolelo. Hej, dělej pojď. Ale tady se člověk zasadne v každou blbou. Kde je ta bomba? Tady. Ježiš, potřebuji ruce. Dopa, ty vole, než sem doběhneš. Já za to nemůžu, tak tréninky k sapatánu už se dáno, jak tady, ty jo. Mám ho, sedmá už, úroveň. Už jdu, už běží. Pořád mi tady... Hej. Je, mě jsem sekla zbraň, ty vole. Co to je? Za boho. Můžu? Dělej, poběž. Počkej. Já nemůžu běžet, za boho, je to bacha, těžko hodiny. Ty vole. On si vybral špatný den asi. No to já taky, ale se nemůžu bránit. Použij ten raketomet, ty vole, že tam máš. Střel mu koule. Počkej, já něco zkusím. O, tak to nefunguje. Ty jsi odsas. Já jsem chtěl... Já s tu bombu nic neudělám. Tak ji polož, zahodí kvečkem nebo něčím. A no, sakra. Je po mně. Sakra. To se ti nepovedlo tohle. Nevadí, počkej. Vyberu výstroj. Vzal jsem nějakou jinou výzbroj, tak... Snad to bude lepší už. Protože s tímhle si jim to fakt stálo za prd, tyhle. Počkej. Ty vole, co to mám? Dobře, no, opakování matka moudrosti, jdeme na to znovu. Ty, jenom bomby, ne, odnes. Jo, no jenom. Počkej, co jsem to vzal, ty vole, já mám granátomet. Bože můj. To je dobře, že ho máš, tak, tak to tam vyčistí. No já to budu... Tak tam můžu v klidu projít. Já ho budu šetřit na toho těžkou hodince, že jo? Teď ti to nás do křičku, nebo to nás tělo. Počkej, tady to nestřílí, tyve, to jenom... To je jenom to atrapa, ty vole. Atrapa, ty si koupil dětskou říkačku nebo co? No ono to neubližuje, ty vole. To... No, on je ten lochtá, víš?
Hej, ale to je hrozný, to. To by bylo lepší, to by bylo lepší vzít ten zásobník po něm hodit, ty vole. Já budu šetřit ten granátomet na toho, vole. Na toho pitomce. Tak, tyve, proč mi to furt zasekává, mordě? To je možná tím, ne ten, ne? Ty už si, hele, ty už si jednu bombu dones, tyve, dobrý. Co je ten ty, tyve, že se s tím strápu hodně. Jde na druhá! Tady. Aha, nebudu se s tím strápu hodně, jde druhá! mám dobrou a špatnou zprávu, jakou chceš být? Máš to těžko jedince a druhá nemáš o čím ustřelit, protože máš ty repliky. Jo. Jo, on už jde, ten debil. No nic, no, takhle to položíme a jdeme na něj, no. Dobrý, hele, dobrý je to, žiju. Už to položil tu bombu? Ne, já to musím položit za něj, teda, jak bombu, když tam jde. Ježišmarja, si neumím střílet? Hele, umím. No, je dost. Ještě jednu? Amo. Fajn. To by bylo. Učíš si to laskavě ten zbytek, ať se můžu vydoplnit. Já potřebuji se na AKčko, tyjo, tohle ještě. Oh, co blbneš, nestřílej po mně teďka, můžeš hledat AKčko. Tak tady není AKčko, tyjo, já musím pro to, pro náboje. Počkej, děláš si ze mě srandu? Počkej, já stavím, položit tu bombu. Já stavím tu pumpičku. Ježíš, bo mě tady nechá s tou bombou, ty mám pumpičku. AKčko! No, já se nechám tu pumpu, tyjo. Jdu do vás, kde jste? Ježíš, přestaň držkovat, ty vole. Jau. Ty vole, bo mi zase uteče. Jak tam mám pumpu, pojď položit tu bombu, když tu dráč, vole. Ty vole, to nic nedělá ta brokovnice. Já chci své jakáčko, tyjo, tohle 20 nábojů, no to jsme se předali teda. Už to pokládáš? No, když mi tam vždycky zrneš, tak jak mám potom položit, když tam mě jdou? No co teďko? Ty mě tam vždycky necháš, ale já nevím co teďko, musíme se vrátit k tomu bodu a tak mazej. Tady bude někde odpalovačka. Počkej, můžu to odpálit, prosím, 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 já to chci odpálit. Prosím, dobře, prosím. Tak asi taky, já se odpálím něco jiného. Hala, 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 a je to. To počkej, bude ohňostroj, ale. Čas do výbuchu, najděte detonátor, jo, to už jsme udělali, hala, počkej, počkej. Pojďte pánové, pojďte, bude grilovačka. Jo, další japonský výbuch. Aha. No teda u mě to je japonský výbuch, při mém rozlišení a kvalitě obrazu, tak u mě je to japonský výbuch, nevím jak u tebe. Jo, jsem vidím jenom půlku, ty vole, viděl nohy a ruce. Hele, úspěch, nejlepší obrana. Fajn, tak končíme. Já si myslím, že pro první díl by to stačilo, ne? Ano. Takže jo? Ano, já se taky myslím. Nasostali jste se. Takže jo, mějte se hezky. A... jsem tě chtěl zastřelit, vole. Ten granát, no to tam nestřílí, vole, když tě měl náboje, ne? Česáš je granát? Česáš je granát? Maškání kolečka. Ty vole, mi upadí, vole. To je tragický, to opravdu s ním. To nic. Jako točí s letím matrašem. Hele, tak nic, mějte se hezky, užijte života a zdar. Zdar.